Tak ahoj střelci, já vás vítám u vašich výkladů na měsíc květen. Co se týče vztahových výkladů, tak ty jsou zpracované na Hero Hero pro každé znamení zvlášť. Máme je rozdělený na zadané a nezadané, tudíž se v nich najde opravdu každý. Kdo budete chtít, můžete mrknout. Jo? Odkaz je v popisku videa. A co se týče osobních výkladů, tak jsem k dispozici. Můžete si o ně napsat, můžete si je objednat. Jsou webové stránky www.tarotovesvětlo.cz, kde najdete veškeré informace. Jo? Tak, co tu máte? Teda, co to tady na nás vyskočilo? Odpočinek, karta měsíce. Střelci, zastavte se. Vy potřebujete v nějaké situaci si ujasnit svoje vlastní myšlenky. Jo, tady jsou... Vy tady máte zažité nějaké vzorce, které vás omezují. Jo? To jsou podvědomé vzorce. To je něco, co tam máte, klidně i z dětství, jo? Od svých rodičů přejaté, nebo prostě ani si to nemusíte uvědomovat. Tady jde o nějaké podvědomé vzorce chování, myšlení, jednání, které vy tam máte a které ovlivňují váš přístup celkově k řešení situací ve vašem životě. Způsobuje to ve vás takový jakoby chaos, jo? Nebo to, že si nejste třeba jistí sami sebou, že se bojíte, můžete tam cítit třeba se nějak méně cení, slabší, jo? Můžete tam mít sebehodnotu takovou jakoby sníženou a tak dále. Prostě jakékoliv podvědomé záležitosti nebo takové ty situace, které cítíte uvnitř, jo? Takové v tom vašem nitru, které většinou tady na té energii jsou takové, že vás rozhodí, jo, rozhazují vás, nejste si prostě tak nějak jistí v těch svých kramflecích. Tady ta energie vlastně mluví o tom, že vy byste potřebovali zastavit a potřebovali byste se zaměřit a začít pracovat právě tady s tím svým podvědomím a tady s těmihle vzorci, které vy tam máte. Jo, z toho podvědomí to vytáhnout, uklidnit se a srovnat to, co vás tam tak nějak rozhazuje. Třeba si i něco uvědomit, jo? Využít tam situace, které tam prožíváte jako svoje zrcadlo k uvědomění toho svého nitra. A k tomu, abyste k tomu dospěli nebo na to měli prostor, tak potřebujete právě to zastavení. Jo, potřebujete to zastavení, potřebujete vlastně v tom měsíci květnu stáhnout energii tak nějak zpátky sami k sobě a uvědomit si, co vlastně cítíte, co to je za emoci, co vám to říká a co vlastně vám to ukazuje a dál už vás to navede tak nějak samo. Jo, takže ono to tady ten květen pro vás je o takovém stažení energie zpátky k sobě, o tom, abyste se zaměřili na ty svoje vnitřní procesy a možná, pokud se vám podaří, tak si třeba i zpracovali něco, co vás tam tak nějak tlačí. Jo? Tak máme tady nové vidění, to je přesně ono. Vy jako kdybyste najednou prostě viděli něco jinak. Jo? Tím, že si dovolíte zastavit a dovolíte si víc navnímat to svoje nitro, tak se vám bude lépe vidět i nějaká situace, ve které třeba teď máte chaos, jo? Nebo ve které se nevyznáte, která ve vás způsobuje nějaký přetlak, jo? Nějaký nekomfort emoční, vnitřní. A když vy vlastně si uděláte ten prostor na to, abyste se na to takhle podívali, tak najednou tu situaci prostě uvidíte z jiného úhlu. A najednou třeba i uvidíte to řešení, jo? Nebo to, co vám to říká, to, co vám to ukazuje. Takže ono to tady je ten květen o tady té změně, o tady té změně vnímání, o důvěře v ten proces jako takový, protože to může být docela náročné. Jo? Vy si tady můžete otevřít i klidně nějaké bolesti nebo situace, které vám nedělají dobře, které vás prostě bolí, ze kterých se třeba i sami sebe obvinujete. A to je přesně to všecko, co potřebujete otevřít a zpracovat. Jo. Mám takový dojem, že vy tady stojíte před nějakou volbou, před nějakým rozhodnutím životním nebo nějak důležitým, jo, před nějakou změnou. A tady je totiž takové
rozhodování rozum versus srdce, jo. Vaše srdíčko chce něco, ale rozum chce něco jiného. A vy teďkom prostě jakoby nevíte, jo. Nevíte, kam se přiklonit. A nevíte, protože tam právě nemáte zpracované to nitro. A ve chvíli, kdy vy s ním začnete jakoby pracovat, tak si i zároveň uvědomíte, co je pro vás skutečně důležité a pomůže vám to tady na té kartě milenců se rozhodnout pro tu nebo tu volbu. Jo, pro tu, která je pro vás tady vlastně správná. Vy tady tím získáváte i takovou hodně velkou svobodu a důvěru. Jo. Mám celkově dojem z toho května u vás na spodě karta vyčerpání. Jo, vy jste unavený, tohle je prostě, vás už to vyčerpává, jo, unavuje už delší dobu, to je takový už delší boj, který vy tam vedete. Nemusí nic vidět na první pohled nebo tak nějak navenek, když o tom sami nemluvíte nebo sami třeba nedokážete ty svoje pocity ani popsat, uchopit, tak tam jenom cítíte takové jakoby vyčerpání, že jedete jako prostě ten stroj, ale uvnitř jste v tomhle stavu. Jo, je potřeba tady toho zeleného panáčka z toho stroje vytáhnout a začít mu dávat to, co on potřebuje. Jo, tomu svému nitru. Potřebujete tam vnést víc takové radosti, lehkosti, hravosti. Jo, do toho vašeho života a do toho vašeho prožívání. Víc lehkosti v projevu. Nebrat něco tak tragicky, nebrat něco tak jakoby až vážně. Jo? Spíš tam vnést jakoby větší jiskru. Jo? Vy tady v tom květnu potřebujete vnést více radosti do svého prožívání a přestat se tady obviňovat za cokoliv. Protože ta vaše vnitřní vina, to vaše vnitřní obviňování je vyloženě následek toho podvědomí. Jo, tam těch vzorců, to nepochopení. Vy se tady nemusíte obviňovat. Vy ve chvíli, kdy to víc pochopíte a dostanete se tomu do hloubky, tak vlastně si uvědomíte, že 1 a 1 jsou 2. Začne vám dávat smysl, proč se některé věci děly tak, jak se děly a co vám třeba měli říct. Jo, a tady nebude důležité ani, abyste si třeba začali vyčítat, že jste se někdy chovali nějak nebo nějak k něčemu přistupovali. Tady bude důležité, co s tou změnou uděláte a jestli změníte přístup k té budoucnosti, abyste si vybudovali budoucnost, kterou už vlastně uvidíte jinak než doteďka. Jo. Já mám dojem, že vy si tam něco hodně uvědomíte v rámci toho května a to vás hodně nasměruje do větší spokojenosti. Tak, máme tady kartu Nenechte se. To je vyloženě nějaká zkouška růstu, tady tohle. Jo. Vy totiž v tom květnu budete možná někteří postaveni i před takovou volbu. Jo? Něco vzdát, anebo zabojovat, změnit, začít něco vidět a v tom případě porostete. Vy jste teďkom nad tou propastí a je na vás, jestli se vrátíte a zůstanete stagnovat a budete pořád mít ten stejný způsob, stejný přístup, anebo jestli se rozhodnete jít dál a růst. Tak nějak vnitřně. Jo? Máme tady věřte si. Jo, jako kdyby vás ta karta pobízela k tomu, abyste si věřili, že to zvládnete. Vy tam před sebou opravdu máte nějakou volbu, jo, jestli něco udělat nebo neudělat. A k tomu asi se dá říct jenom jedno. Zpětně velice často litujeme pouze toho, co jsme neudělali, než toho, co jsme udělali a ono se to třeba nepovedlo. Jo, některé věci už nejdou vzít zpátky a některé příležitosti se neopakují. Tudíž já tady mám pocit, že to, před co budete postavený v tom květnu, to rozhodnutí, tak je hodně důležité pro to vaše další směřování. Takže opravdu hodně dobře přemýšlejte, co vlastně v tom svém životě chcete budovat a kam chcete jít. Jo? Mějte se krásně, střelci, za mě by to bylo všechno pro tenhle týden, nebo spíš měsíc, pro tenhle měsíc samozřejmě. Znova opakuju, kdyby někdo potřeboval, jsem k dispozici k osobním výkladům, kdybyste cokoliv řešili, potřebovali se více nasměrovat, jsem tady. A co se týče vztahových výkladů, tak ty najdete na tom Hero. Jo, najdete tarotové světlo taky na Facebooku a Instagramu, kdo by chtěl. Mějte se hezky a ahoj.